Martin Protivá, dobrý den, milí přátelé, já vás vítám u dalšího videoblogu. Dnes jsem si pro vás připravil jednak odpověď na dva vaše dotazy a jednak pro vás mám jednu skvělou zprávu. Otázky jsou dnes pasivní dům od ekonomických staveb a referenční prohlídka domu od ES. A teď k té skvělé zprávě. Ekonomické stavby získaly v soutěži Dům roku časopisu Můj dům dvě skvělá ocenění. Dům Lukáš 60 získal první místo v kategorii domů nad 6 milionů korun a dům Lukáš 53B získal druhé místo v kategorii katalogových domů mezi 4 a 6 miliony korun realizační ceny. Oba dva domy jsou takovým reprezentantem toho, co se v současné době staví a co se klientům líbí. Jsou to přízemní domy, moderní, s pultovou střechou, o dispozici 3+1 a přidanou garáží. Oba dva mají poměrně rozsáhlé místnosti, mají dobře vyřešenou dispozici a tyto typy domů jsou hodně oblíbeny mezi klienty, kteří mění své bydlení. Jsou to často klienti, kteří dříve stavěli větší domy a nyní, když odešly děti, řeší, že větší dům nepotřebují, tak často zvolí takovéhle chytré, hezké řešení, jako jsou tyto dva typy domů. Ocenění mám tady, přinesem vám je dnes obě dvě ukázat. A domy, jak Lukáš 60, tak Lukáš 53B můžete shlédnout na našich webových stránkách. Případně máme skvělý katalog tištění našich rodinných domů, kde je 100 řešení domů. Opět si můžete vybrat dům, který by se vám líbil. Je skvělé, že v ekonomických stavbách si můžete postavit dům, který získává takto skvělé ocenění a který může být domem roku. No a pojďme teda k vašim dotazům. Dobrý den, stavíte i pasivní domy a je možné na ně získat dotaci a okolik je takový pasivní dům dražší než dům normální? A ještě se chci zeptat, jestli si můžu vybrat na pasivní dům každý dům z vaší nabídky, nebo je tam nějaké omezení. S pozdravem, Petr Pazderka. Dobrý den, pane Pazderko, ten váš dotaz má více částí, takže postupně na ně odpovím. V ekonomických stavbách stavíme i pasivní domy. Standardně máme v ekonomických stavbách nízkoenergetickou skladbu domu, tu už stavíme zhruba 10 let. A pokud klient má zájem, tak umíme tu skladbu domu upravit a předělat ji nebo doplnit ji na pasivní řešení domu. Překvapivě to není ani nic extrémně drahého u průměrného domu, když vezmeme ty věci, které se týkají okén, které se týkají zateplení, které se týkají technologické náročnosti, tak vychází někde okolo 400 000 korun. Dotace je možné na pasivní domy získat. Dneska je výhodné využívat dotaci z dotačního programu Nová zelená úspora a na novostavby je u pasivních domů možné získat 535 tisíc korun. Tam je fixní dotace na pasivní řešení domu. Pokud budete chtít získat dotaci na toto řešení domu, počítejte ještě s tím, že je potřeba, aby součástí dodávky domu bylo tepelné čerpadlo a centrální rekuperace, aby nám vyšly ty výpočty, které nová zelená úspora požaduje. Co se týká toho, jestli si můžete vybrat jakýkoliv dům na pasivní provedení, tak můžete, ale jsou tam samozřejmě nějaké doporučení. Obecně ty výpočty jsou dnes nastaveny tak, že u malých přízemních domů ty technologické změny a úpravy zateplení musí být daleko větší než u patrových a větších domů. To znamená, když budete vybírat dům pro pasivní řešení, tak u nás v ekonomických stavbách máme zkalkulováno na tu skladbu, kterou klientům doporučujeme, že jsou vhodné patrové domy
nad 60 metrů čtverečních zastavěné plochy, anebo přízemní domy se zastavěnou plochou nad 160 metrů čtverečních. Můžete samozřejmě i o něco menší domy dostat do pasivního řešení, ale už se vám ty vstupní náklady potom zvyšují. Domy, které bych vám nedoporučil řešit jako pasivní, jsou přízemní domy se zastavěnou plochou menší jak 80 metrů čtverečních. Pokud budete chtít bližší informace nebo možnosti k vlastně řešení pasivního domu, tak rádi se s vámi potkáme na osobním jednání na některé z našich 20 poboček. Manažer projektu s váma projde to zadání, doporučí vám vhodné domy, anebo případně můžete se podívat i na naše webové stránky, tam pasivní domy připravujeme, že označíme, které budou vhodné pro dané řešení. Myslím si, že každým dnem tam pro nás tuhle sekci zveřejníme. A další dotaz dneska, který mám připravený, to jsou dotaz, který se týká referenční prohlídek domů. Dobrý den, pane Protivo, líbí se mi dům od ES Lucie 54, ale nejsem si jistý, jak dům vypadá ve vnitřku. Je možné si tento dům někde prohlédnout, případně získat reference od našich klientů? Děkuji, hezký den, Oldřich. Dobrý den, Oldřichu. V ekonomických stavbách stavíme velké množství domů. Jsme na produkci někde okolo 400 domů ročně. A to sebou nese i to, že máme hodně buď rozestavěných domů, anebo předaných domů. Pro klienty, kteří potřebují se podívat na řešení domu, tak je možné jít oběmi cestami. To znamená, můžeme se podívat ve vašem regionu, jestli dům Lucie 54 není rozestavěný, a pak manažer stavby vás vezme na prohlídku tohoto domu a ukáže vám dům, jak roste, jak vypadá v té stavební fázi. Nebo pokud není ta možnost podívat se na rozestavěný dům, tak je vždycky možné domluvit se s manažerem projektu a jet se podívat k některým našim klientům. Máme velké množství referenčních staveb po celé České republice a buď najdeme řešení přímo toho konkrétního domu, anebo pokud ty domy jsou třeba nové, jsou krátce v nabídce, tak vám nabídneme i prohlídku domu, který je třeba podobný tomuhle řešení. Bez problému si můžete na prohlídku zajet sami. Děláme to tak, že pokud se jedná o referenční prohlídku s našimi bývalými klienty, tak vám ji domluvíme, vy si tam zajedete, podíváte se na řešení daného domu a případně můžete s klienty probrat i průběh stavby toho, jaký využívali programy z nabídky ekonomických staveb a jak probíhala celá spolupráce. Osobně si myslíme, že ta osobní zkušenost a prožitek daného klienta je vždycky ta nejlepší reference. No a dnes z vašich dotazů to bylo vše. Já se s vámi rozloučím. Budu rád, když nám opět budete psát vaše dotazy, buď do kavárny ekonomických staveb, na naše sociální sítě, e-mailem, na všechny kanály. Opět všichni vám budeme dávat ty nejlepší možné informace. Mějte se krásně, přeji vám hezký den a budu se těšit zase někdy příště. Naschledanou.